Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Teďkom jsem momentálně dosekal travu. Hned vám to ukážu, jenom se musím dát trochu dokupy, protože jako vidíte, jsem úplně spocený, jo. Je tam fakt teplo, ve stínu je nějakých 33 stupňů, jo, 33 stupňů je nějakých a na slunku je dokonce 45, jo. Ale tak já jsem měl naštěstí klobouček, takže u mě to, ale vidíte jste, jak jsem úplně spocený, takže takže tak. No, takže jsem sekal s dědou travu a hned vám ukážu ten výsledek, jak jsem to posekal. Není to tak špatné. Ptal jsem se dědy, říkal, že to je dobré, že to nemusí ani opravovat, takže v pohodě. Snažil jsem se, jo, dělal jsem všechno, co bylo v mých silách. A teďkom vám ukážu, jak jsem to udělal. Tak jo, už vám to ukážu. Takhle to vypadá, jo. Tam to seká děda. A tohle jsem sekal všechno já. Toto jsem sekal všechno já prostě. Děda tam seká strunovkou benzínovou. Ale toto jsem sekal všechno já. Všechno jsem posekal já. Tady toto. A ještě tam vzadu. A to jsem posekal všechno já. Takže tak, no. A je fakt vedro na tom sluníčku. Teďkom půjdu na chvíli do stínu, protože je fakt teplo. A tak jsem vám to chtěl ukázat, jo. Slíbil jsem vám v minulém vlogu, je furt stejný den, jo, takže já jsem to nechtěl zbytečně stopovat, protože já vím, že jsem to mohl dát do jednoho videa, já to vím, ale nechtěl jsem to zbytečně stopovat, tak to dělám takhle, no. Tak jo, já se s váma loučím, jdu se umýt, protože já jsem fakt spocený, takže se jdu umýt, jo. Jdu se umýt a ozvu se vám asi až zítra, 23. června, protože asi jak, no, půl čtvrté je teďkom, takže já jsem se vám už ozýval dneska, ale je to stejný den, furt jo, furt je 22. června, jo. To přiznávám, ale tak nevadí. Já vím, že jsem to mohl dát do jednoho videa, vím, ale já teďkom nemůžu, nestíhám vůbec, takže mám fofr, jo. Za chvíli jedu za chvíli na kole za babičkou, s dědou pojedu, jo, zase. Doufám, že už se mi nestane to, co dneska s tím motorkářem, bo to by mě švihlo, fakt. No, takže tak, no. A tak to by bylo asi všechno. Já se s váma loučím a čahoj.